Takže vás vítám tady na kanále Cage Dragon u Asku, který jsem 3 týdny odkládal a je čas odpovědět některé z vašich otázek. Otázky se objevily na komunitní stránce, dal jsem tam příspěvek, kde jsem psal, že bych byl rád, abyste se vyhli otázkám z lore, což jak vidím podle prvních komentářů jste udělali a já se tak můžu hezky plynule pustit to odpovídání na tyto otázečky. Pojďme na to. EpicHamsters.cz se ptá, co bys viděl zrcadle z Erisedu? To je opravdu zajímavá otázka. Já teďka asi jako buď sám sebe s diplomem bakaláře, a to ne ani proto, že bych tak toužil po diplomu bakaláře, mě upřímně jako po tom, co jsem zjistil, jako jak moc tenhle titul je důležitý, tak je mi celkem v úvozovkách jedno, jestli ho získám, ale už bych to chtěl mít jako za sebou. A nebo sám sebe se Silver Buttonem na můj druhý kanál, protože já se ho už nemůžu dočkat, jo. Fardy.cz, jakému kouzelníkovi z Harryho Pottera se nejvíce podle sebe podobáš? To je velmi zajímavá otázka, nad tím jsem popravdě nikdy nepřemýšlel, vlastně ani nevím. Svým způsobem možná Brumbálovi, jako myslím si, že dokážu v uvozovkách celkem dobře manipulovat některé lidi, pokud chci, ale jako rozhodně ne v takové míře jako on, ale jako nevím, nad tím jsem nikdy nepřemýšlel. Matěj Psota, do jakého obchodu v Příčné ulici by se zašel podívat jako první? Tyjo, vy máte ty otázky fakt originální, to se mi líbí. Tyjo, těch míst je tam strašně moc zajímavých. Já bych se šel asi první podívat do Gringotovy banky, protože je to asi nejzajímavější z těch míst, nebo takové nejzvláštnější, nejvíc propracované, jo, ten systém těch vozíků, doly, máte tam horskou dráhu zadarmo v podstatě, jo, když si jdete vybrat. Jako jo, tohle bych asi šel zkusit jako první. Just Dan, ten píše, kdybys něco mohl na celé sérii Harry Pottera změnit, co by to bylo? No, bylo by to asi to, že bychom se dozvěděli ještě víc o minulosti Pána Zla, protože paradoxně, on je v podstatě moje jakoby v uvozovkách nejoblíbenější postava tím, co všechno jakoby o něm víme z hlediska té historie té postavy a tak. To bych se chtěl dozvědět ještě více, protože tam strašně moc mezer v jeho životě, o kterých nic nevíme. To bych chtěl ještě víc vědět, ale nic dalšího mě teď nenapadá. XXX Černation, zajímavé jméno. Jaký je podle tebe jeden z nejvyspělejších kouzelníků v Bradavicích? No to je těžko říct, nevím úplně přesně, jak si tuhle otázku myslel nebo myslela, ale tak rozhodně třeba z mladých kouzelníků jako Hermiona, že? Ale zase na druhou stranu třeba z těch jako učitelů, tak můžu jmenovat prostě profesory, no nevím, tady ti nedokážu úplně přesně odpovědět. Jakub Kos se ptá, neskusil bys natočit video o kouzlech z Harryho Pottera, třeba jaké kouzle existují nebo co umí? Děkuji za tuto otázku, na kterou ti neodpovím, protože jsem ti přesně na vrchu psal, že se máte vyhýbat otázkám jako na lore, jo? A tohle je přesně, ty se mě ptáš, jestli bych nechtěl natočit video na téma, které ty bys chtěl, jo? Asi tak. Danny Fairplay, jakou pozici ve Fanfarpalu bys hrál? Já jsem ve všech sportech víceméně vždy hrál jako brankaře, takže bych se držel i této varianty asi. Cyril, čeho bys chtěl dosáhnout na tomto kanále do konce roku? No hezké by bylo 50 000 odběratelů, což si myslím, že je reálné, ale zas bych to nepřeháněl, jako nešel bych úplně do extrémních cílů. Sleduješ některé jiné youtubery, jestli ano, jaké? Ptá se Ester Kroutilová. No, musím říct, že dřív jsem youtuberů sledoval opravdu hodně. Jako co se týče u nás třeba této sféry, jako lore a fantasy, tak mám přehled, kdo to dělá, ale ty videa nesleduju. A jinak jako z youtuberů českých sleduju jenom Peťana, jako pravidelně, že se opravdu dělá na každé video, Radyho, a to je tak možná jako všechno teď, a Cynickou svině ještě asi, to můžu jmenovat, a pak třeba jako nějaké jako kanály, jako třeba Bronislav Sobotka, tady Gavin, nebo teď si nespomenu, jak se jmenuje jeden kanál, co jsem teď začal nedávno sledovat, Dream Prague, velice zajímavé kanály, ale to jsou prostě projekty, které jakoby nejsou ty typické youtuberské projekty, jako mám třeba já, jo, na jednu stranu, jo, takže to, něco takového. Jakub Brouček se ptá, jakou práci bys chtěl dělat v Harry Potter světě? To je těžko říct, ono těch povolání je poměrně hodně. A mně by se líbilo dělat v Medovém ráji. Akorát bych ještě víc přibraml a to jako nechceš. Eristea S. Můžu se zeptat na odbor tvého studia? PS, máš velmi příjemný hlas, kdyby aspoň polovina vyučujících na mé katedře mluvila jako ty, možná bych si toho pamatovala víc. Děkuji. Taky mi tu píše, že přede mnou se klaní, že zvládám 2 kanály a ještě školu. No musím říct, že školu, kterou dělám já, tady UTBčko a Fakultu logistiky krizového řízení v Uherském Hradišti,
si myslím, že by zvládl jako cvičený orangutan na jednu stranu, jo? Jako nechci být zlý, ale upřímně, až na pár výjimek a na pár výjimek jako v předmětech a vyučujících a podmínkách, tak prostě tu školu zvládají lidi, kteří by na jiné vysoké škole by vyletěli u zápisu, asi tak jako my. Bohužel, jo, protože některé ty věci na té škole jsou fajn a byly tam předměty, které myslím si, že mi toho dali jako relativně hodně, ale je jich málo na to, že jsem ve třetím semestru a myslím si, že takový předmět byla pouze matematika, mikro, makroekonomie a prostě všechno ekonomické a ten zbytek, kde vlastně, co má být ta hlavní náplň, tak to mi přijde, že prostě je vyučované úplně špatně, jako, nebo je to možná i tím, že mě to jako nebaví, jo? Že prostě to hlavní zaměření mě prostě jako nebaví, ale možná je to taky tím, jak nám toho jako podávají, protože na druhou stranu tam byly lidi, které já jsem byl schopný respektovat, přestože mě to téma nebavilo, protože jsem viděl, že ti lidi o tom evidentně něco vědí, ale prostě, nevím, no. A možná za toho mám jenom takový já pocit, třeba někdo jiný s tím, jako, že pro ostatní to třeba je zajímavé, je to prostě můj pohled na to jenom, no, a budu rád, když to nějak dokončím, to studium, protože jako chci se věnovat daleko spíš tomuhle, než to, co studuju, já to v podstatě chci jenom vystudovat. Dwight KS se ptá, kdyby jsi byl student Bradavic, na co by jsi se zaměřil, jako druh studia, bylinkářství, obrana proti černé magii a podobně? Tohle je velmi hezká otázka a možná řeknu něco, co byste nečekali, ale bych se zaměřil na historii čar a kouzel. Protože to je věc, která podle mě by teoreticky na tom celém mohla být ta nejzajímavější, kdyby vám ji přednášel někdo jiný než Bins, jo. Ale pokud v tomhle oboru se pustíte do samostudia, tak jako já třeba jsem se pustil do samostudia tohohle lóru, a nebo dřív, nebo ne, že dřív jako pořád se o to relativně zajímám, ale už se tomu nevěnuju, tak jako třeba v dětství jsem se věnoval řecké mytologii, tak vás to bude strašně bavit. Jo, já vím, ona to není vyloženě historie, ale je to, strašně moc vám to jednak k té historii dá, protože učí vás to místopis, učí vás to prostě významné panovníky, protože třeba řecká mytologie se relativně prolíná s realitou nějakým způsobem, do jisté míry samozřejmě, a prostě se to hodí vědět. Takže já bych se zaměřil na historii. Z těch ostatních předmětů, no... Mně se líbí jako obecně kouzelné formule, protože to je podle mě nejúžitečnější a asi přeměňování. Niki Čapková, přemýšlel jsi o tom, že bys si nahrál ty sám audioknihu Harryho Pottera ve tvém podání? Upřímně, jako já jsem nad tím reálně přemýšlel, ono teda to popravdě není úplně jako nelegální, jako není to úplně to, co byste mohli dělat, protože teoreticky práva na tu knihu vlastní vydavatelství a pokud byste ji jako udělali audioknihu, tak je to porušení autorských práv. Na druhou stranu jsem si vždycky říkal, že bych to chtěl vyzkoušet, jo? A chtěl jsem to vyzkoušet na některé z knih právě od J.K. Rowlingové a jako můj původní plán bylo namluvit Fanfrpál v průběhu věku, ale bojím se, že zrovna teď tomuhle kanálu by to mohlo ještě víc uškodit, ale hlavně je to strašně náročné, jo, načíst. Ono to není mnoho stran, ale jako načíst to, aby to bylo dobře znějící, aby to bylo fajn, abyste si to užili, to by nebylo jednoduché, to fakt nebude jednoduché, takže jako svým způsobem bych se tomu na jednu stranu asi raději vyhnul, no. Možná časem, hlavně na svém, jako možná se vám můj hlas dá příjemný, poslouchatelný a tak dále, ale zase to není tak, že bych mluvil nějak moc profesionálně, intonačně, to rozhodně není ideální, mám tam rozhodně přeřeky a chyby v některých případech, které vyústí jenom z mojí nepozornosti a tak dále, takže uvažoval jsem nad tím, ale nechci to prostě slíbit. Vincento Kara se ptá, ahoj, hraješ kromě počítačových i nějaké deskové hry? Jakoby ne pravidelně, ale pochopitelně, že se mi deskové hry nevyhly. V dětství jsem měl velmi rád, ježiš, teď to nechci splést, Dračí hrad, doufám, že se to jmenuje, taková desková hra, kde jste obraceli políčka a byly tam buď příšery nebo poklady a příšery jste porážili pomocí hodu kostkou. Bylo to podobné v úvozovkách Dračímu doupěti, ale tady jste měli přednastavený výběr postav a tak. Tak to mě třeba bavilo, v minulosti Carcassonne, Monopoly, spoustu takovýchto her jsem hrával. Na druhou stranu jsem se poměrně vyhýbal hrám karetním, ty nebyly nikdy moje oblíbené s výjimkou Magic the Gathering, kterou jsem hrával se svými kamarády dřív, mám doma dokonce ještě hromadu karet,
které asi se pokusím potom nějak zpeněžit, protože mezi nimi se určitě bude nacházet aspoň jedna, která má hodnotu. Ale musím říct, že se jim nevěnuji, takže bych třeba chodil prostě někam na nějaké akce a hrával tam ty hry, jenom prostě třeba doma s rodinou nebo tak. Já mám rád taky všeobecně vědomostní soutěže, takže i takové hry si rád zahraju, samozřejmě někde na pár toškách se hrály i aktivity a tak dále. Prostě ano, zahraju si rád i deskovou hru, ale těch počítačových, jako těch hraju rozhodně víc. A dáme si poslední otázku, kterou napsala Limetka. Uvažoval jsi někdy o účasti na Harry Potter LARPu, nebo jsi se ho už zúčastnil, co si o tom myslíš? Mně osobně prostě, jako teď budu možná jako znít jako strašný blb nebo tak, ale mě to prostě strašně nepřijde zajímavé, jo? Já možná nemám dostatečnou představivost na to, aby mě to dokázalo pohltit nebo tak, ale prostě mě jakoby ta doba a ten program těch LARPů a těchto věcí nikdy nepřišel prostě dostatečně zajímavý. Mně to přišlo prostě jako junácký tábor v uvozovkách, jo, jako nechci nikoho urazit, jo, prostě pro mě to nikdy nebylo zajímavé a tak jsem se tomu nikdy nevěnoval. Ale zase jako prostě respektuju lidi, kteří to dělají, pokud je to naplňuje a baví. Pro mě osobně LARPy a tyto věci prostě nikdy nebyly dostatečně zajímavé, nebo mě to nějak nelákalo, navíc já jsem takový, že já mám rád svůj klid. Já kdybych nemusel, tak neopouštím tuto místnost vůbec skoro, akorát tam, kde se mi opravdu chce, takže asi tak. No, to budou všechny otázky od vás. Já jsem rád, že se jich tu objevilo tolik. Samozřejmě spousta z nich byla právě takových, které jsem říkal, že na ně odpovídat nebudu. Na některé z nich jsem odpovídal v předešlých dvou dílech okouzlujících otázek, takže pokud jste je neviděli, tak doporučuji na ně mrknout. Možná, že jsem dokonce na některou z dneška odpovídal dvakrát, jako je to možné, protože člověk si to přece jenom nezapamatuje, jestli už někdy o tom mluvil v minulosti nebo ne. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak budu rád, když tady zanecháte like, odběr a samozřejmě můžete tohle video i sdílet, ale spíš bych doporučil zasdílet nějaké video z lore, protože to by mohlo zaujmout daleko více lidí. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího dílu, buď těchto okouzlujících otázek, anebo tradičnějších pořadů Potterovy hodinky magické sedmičky, nebo třeba i nějakého toho let's playe.